Na márové zuby. Sáte, jestli to pojem, během dvou balónů, tří balónů, je necháte zase rozehrat. Ahoj. Vítej vole, sedm bodů vole, jo. Dá se to hrát, jo. Pojďte se na hec, zápas, zeslí. Homo, Rová! Andro, věřím ti. Tady je Sýma, tady je Sýma. Já přibržil, ale... Koukni, jak to zoomno, hezky z profilu. Hezky z profilu Matyáše. Mamu.